Genau. Was soll's sein? Nevím, ale si, kromě CRK Grava. Rámku. Rámku pěkně. Rámku, než jdu hrát to. Krik, taky možná. Kriegu? Je to Kriegu? Ne, je to Kriegu. Kriegu. Pau, pau, pau. Jeden tým, dva týmy, tři hráči. Když čtvrtý tady nikde landuje taky. Piku, jo? Jo. Já budu zpomalený. U mě... Do píči. Do. Je tam za dveřma. Já mám, jsou dva. Zavřeli to. Pojď tam se s někým jiným. Na střeše, kámo, někdo úplně. Já jsem zabil borce, který teprve landoval. Oh, přede mnou. Na SVčku, na budově. Přede mnou? Jako na close? Tady? Dostal. Fuck, rek? Ve vlaku. Jdu. Crack? No, druhý. Net. Nice. Přichází léto, mě se strašně potí ruce při hraní. Hele, jako mě taky no, jako prase, prostě se nezapojil do Klimaxe nemocný. Nerf Amaxe? Změnili celkově mobilitu, co jsem si všiml, asi na to moc nekoukal. Asi na to zítra musím mrknout a udělat patch notes na Discord, no. On to asi dělá Aris, asi kouknu k Arisovi, to se tam všechno změnilo. Aris to má vždycky přehledný. Vím, že Moment jakoby jako nějak redukovali hodně, co jsem koukal. Who's on this? Drop. Čili, že úplně to? Stejný? No ono, co jsem koukal, že jako on je OP, že hoď má armady, prosím. On je OP, že jo, je to kamo, je to Amax, ten prostě bude jediná si moderovat for zbraň s Ramkou a s Growem, která se dá hrát jakoby v rámci ARek. Což jakoby, OK, je to stejný počet, co se hraje v rámci Cold Waru, taky asi to co. Ale jsem chtěl říct nějakou myšlenku. Snažili se vybalancovat, jestli se nepletu to, že assaultky by se měly hrát jako assaultky a ne jako SMGčko, chápeš? Aby se prostě nedělo to, že ty budeš pikovat Faru anebo Farer na close. Takže nerfovali ten movement speed. Oh, zada! Resul se. Probuji, že jenom dozad, přesně. Viděl se? What? Ne. Zprava, kao, nevím. Sám hit. Vyáka? Zase jsem hit, já jsem ho dodělal, já nevím. Je to z dálky nikde, kámo. Třeba bych res, možná tady bys mě mohl resnout teoreticky. Bych měl ležet správně. On nikde přímo za mnou, jakoby tím směrem. Já už bude na close. Je no. Je? Jo, elemenačka, já si nechápu. Já ho pořád nevidím. Taky ne, nedostávám hity. Záda, pod mostem. Knock, sorry. On to razí prostě v pohodě. Já myslím, že budu třeba třikrát knockle, no, tak běžel z close, no. Tu z prokopa.
Pre good moment, no jasný, úkol v rozbraní určitě. Práš věč, ti věřím. No, asi jo. Když jako tady ten gulák, nevím. Jako třeba moment u toho kolvorovského AKčka, že to je prostě neuvěřitelné, jo. To je úplně neskutečný, jako bez toho stoku, jak, jako fakt jako je to rychlý, no. Je, ten moment je úplně smooth a ta AKčka je hlavně hrozně broke. M4 in-game, ty vole, za mě třeba nechápu, jak nikdo může hrát M4, když je ve hře Ramka a CR-ko, nechápu. Ta zbraň nemá dominanci, to zbraň, až hodím ti na sovko. Ta zbraň není tak OP prostě, jak toho to ty lidi dělají, jakože. Já prostě vezmu ty zbraň, to jsou začal úrat. Kluz na boka, no. Kluz kolíku. Já vím kolíku, já za to nemůžu. Máš se čo? Vzal jsi to tam? Ne. Může mít, já jsi měl dva, že jo. Tři mě, ze zhora. No, tak to ani hovno vystřelím. Kdy dáme volo? Už ano. Ale nevím kde. Prodeš mi na... Já to dám, děkuji za 4 měsíce. Hodím no, haky. Nebo já mám ammunition, hodím ammunition. Jo. Double AR, ti nemůžu hodit. Plus Miloši. Děkuji, Otaro. Když si to hrajou na mid a vypíná s tím dobře. S M-kou? Zkus M-ku na mid proti CR-ku, neuhraješ to. Vole, tomu to za mě nemá cenu hrát, to zbraň. Ty vole, není strong, jenom je, má to easy recoil, ale když porovnáš CR-ku a M-ku, tak jako sorry, ale ty vole, M-ka nemá šanci proti CR-ku. Jenom to ty lidi dělají. Prostě to dělají jenom hráči, to není statama. Statama ta zbraň není dobrá. Teď, v momentální době. Ježíš pájo. Vidíš někoho? Tady. No. Jako ty buce? No, za ní. Kamo, jestli se bude do ní, tak normálně nevím. To je tak lehký se do ní plugnout, ne? Je to strašně lehký. Chceš to ukázat? Chceš to ukázat? Ne, nechci. Okay. Možná, že to fixli, já nevím. Asi to fixli. Ale normálně se mu takhle vyskočit do tady. Okna. Bro? Padá? Za yellow. Stan. Hele, s Zemrky musíte mít rychlý prsty. To já třeba od přítelkyně mám, že oče, takže to je v pohodě. Ale jestli nemáte přítelkyni, což jakoby... Je těžký v dnešní době se na přítelkyni jdeš jakoby. Nebo kluka, přesně tak. A má to dát jakoby... Tu myslím je, tak... Tak jako by to není problém, že jo? Mám pocit, že ve okně se teď něco myhlo tady. Ne, to asi ten kus plastu. Teda plastu, okna skla. No jako asi plastový okna asi nejsou, že? Nebo jsou, dělají se, jo? Jsou, určitě. Prejnal jsi nějaký apky nebo co? Na co?
Jo, jako na co jsou apky, jako by na hledání kluka, to tomu se říká Tinder, no. Knock. Hit. No, jak to hraje, yellow? Ty to se počítá? Počítá. Kdyby si nechal na 100% mlátit od holky, no tak to je tím známo. Ten skin je úplně úžasnej, ta anime holka, kámo. Co říkáte chat na to, že se bude přidávat Rambo do hry? Jaký na to máte názor, chat? Proč? Za mě to dobrá věc, za mě to třeba nevadí. Mně přijde, že má úplně stejný movement speed, jako. Mě nerfali trochu. Oni změnili u attachmentu na ARK, jestli se nepletl. Na soudky. Jak jsem ho nehrál, vůbec nic dělal, pičo. Nemáme vůbec žádný cash, kurva. To je ikon. Plus tak sere. Hele, já jsem pro, aby se to postovalo směrem alias Fortnite, protože Fortnite spěl hrozně moc peněz zpátky do hráčů. Koukněte prostě na eventy, co máte ve hře a hlavně turnaje, co máte zaintegrovaný ve hře. Tohle by ve vkotku, kámo. To nefunguje, protože to plný cheateru, že jo, ale. No tak to by nejdřív chtěl udělat nějaký anti-cheat normálně. Takže se Čech bude co Vaneska? Čech bude o čem zase nevím. Počkej, to je tamta? Já jsem jakoby tamto, no. Jako jo, to je tamta, jo. Já jsem o tamtý době nepsal, že jo? To nevím, že jsi nenapsal. Jsi měl napsal stejnou frázi, co jsi napsal. Mhm. Kvěk většinou, jako to jsem docela extrém, no. Jako docela Kečino poradil, no. Většinou zajebal, no. Zase se vyskrýmuješ, počkej, vole. Musím trošičku stomit. Se bojí pocera? Bojí, jo. Jakoby tu holku vůbec nechápu třeba, no. Tak já si myslím, že nechápu spíš tebe, když si dropnou takovou píčovinu. Kamo, not gonna lie. Kamo, ty to tam dropovali na Discordu, píci. No to jo, ale když jí to napíšu v PM-ku, jak je to trošičku nic jinýho. Má pro tebe slabou, super po tobě touží, ale ty jí dropneš tohle, tak jako. No jo, no. Tak jakoby asi na pláca bičíkem nebude chtít, ty vole. Vem ty peníze, kup pivko. Pivko? Mně se z toho snipe, nebo sniperku nehraje dobře, no protože je useless, že jo. Já ji hraju, protože mě baví jako gameplay, jaké je. Kámo, proč tady nejsi žádný hráčí, kámo, by měl být tak 10 krám mrtvý na tomhle positioningu. Tady někdo střílí. Tady, no, tady. Ne, on už dostal od Strady, Avocado. Ne, ale že bude rád, kámo, ty vole, až si jednou vrzne, vole, to bude rodeo. Avocado dostal od Kešina, že jo, když bude vyspal u něj. Tady někdo umřel. No, tak tady jako vyběhá týto, že jo. Ta ramka nedává damage, WTF. No ještě bych musel někoho vidět, že jo, vole. Tak tady je zaběh. Fakt? No to gonna... Nec. Koby... Co dělá ten týpek? Drž píču, to ani nebolelo. Tak bych si z Kečina taky vlet zopostal, vole, kde bych mohl. Taky my víme, že ho máš rád, jo jo. Bullfrog? Zkusím. Jo, počkej, já se neskusím. Já ne. Ne, já vím, ty máš slabost pro mě, jo. No, máte jakoby je dement spíš, jako to není jako že není sim, kámo. To je poradil Kečinu, jo? Then they're here if you need equipment. To není.
Nevím, cheater to bylo asi. A co udělal? Můžu to říct, prosím. To jako... Radši už, jakoby už jsme to nečekali, tak znovu, ne? Lol. The fuck? Broke? Tam jedu. Kádi panu na auto. Zpomal! Čekaj, kdo se ptal? Avokádo se ptal? Nebo kdo všichni. Jo, jedu za náma dvě auto. Aha. My tady máme dva hráče, víš to? Crack? No. Crack? Kde? Stan. Knock. Stan, nevím jestli to byl on nebo jeho teammate. Kom, pickle. Je tam. Kde? Tam, vole. Za budovou. Kde je to auto? Přijalo, zastavilo. Další. Jo. Nedostal hit, Já jsem to hodil asi blbě. Jo, to auto bylo. Nice. Chcete se čet? No prostě čete jedna holka, ne, která je jakoby taková jakoby svévolná, taková hodně drzá. Čet, chápete to, prostě takový to alias Tinder hoe, chápete? A ona jakoby, ona ne, dobrý, ne, to je jedno. Já si dělám sranu, ne, ona dneska je hodná, že jo, to je úžasná očina. Ne, koko, prostě začal pleskat, ježišmarja. To je debil. Prostě holka z jedné jakoby dobré komunity, dobré hry, že jo. A on jakoby všech boj se s ním jel sejí, že jo. A jsem ptal se Kečína, co jí má napsat, nebo jak jí mám oslovit. A Kečína půl hodiny přesvědčoval, nebo 10 minut to asi bylo, o tom uvěřil hrozně rychle. Hodiny, no. Asi. Ne, ale Kečína se seriózně myslí, kamo. On si to fakt ale myslí, že to je dobrý napad. On to a napsali čau čupko. Kámo, prostě, představ si, že píšiš, že... Ty to ale pořád myslíš, že prý nápad, kámo, kapeš. Prý, čau čupko, tak co, přijedeš? No, dominantní jedinec, nikdo tady střílej. Na věži. Já jsem myslel, že to tady jedno rychlej. Vedle, pojď, Davide, jestli... Myslíš, že to ty... Jsem jakoby asi já nebyl, kámo, not gonna lie. Asi bys mě nezabil, hele. Kurva, on tam furt stojí. Drog, zleva, další! Já utíkám, nemám armory. Knock. Nice. Dead. Ten nahoře nemá soukromě. No jich potřeba ty armory. Ano, armory, kámo. Máš nějaký? Tady jsou, tady jsem zabutý. To je to beam, no. Já to nevíš. Auto. Enemy UAV overhead. Bohle, jak jeden armory, bejti. To je jeden. Jo, jezdí jak ve Fortniteu po silnici, ty vole. On fucking jde po sil... A ne, no to stočí, kámo, to ti mrda. Kámo. Na mene je tý Fortnite? Kámo, jsem dneska tahal všech boje, ty vole. A jo. Ho! Že to je píče, to je magor. Tak jakoby... Ze zbora míří zase. Zase on. Teď já nevidím ten... Vidím. Broke? Dominantní jedinec, vole, tohle fakt. Kurva, on není úplně nahoře, ne? Tady. Jo, běží tam. Nikdo dost byl v okno. Děkuju, Monce, za 8 měsíců krásný, děkuji, pane. Tady je, jo, je tam. Kočo. Kočo na někoho jiného, fajtě, no. No jo, on ho noknul.
Je tam. Dobrej. Vykreklej. No. Ještě jeden tady bude, jo? Na ty střeše, vole, co jsem skákal. Jo. A jeho teammate ještě dole. Je tady? Ticho? Tým. Na čo? Maxikovi jo. Ne jo, Majka. Tu zbundu si, no. Co by se nehral. Počkej, a teď je to lidská otázka, zahrát to do auto, nebo konec ve slečnou? No, jako by napsali, že to napsal nikdo jiný, že mi někdo vzal Instagram. Nejhorší výmluva, co se používala ve školce, vole. To je prostě nejdiot, kámo. Ona mi, víš, co je lepší? No. Takže ona mi to věří. Ona ti věří? Ano. No, tak jakoby... Je ti 15, no, nebo je vám 15, tak jakoby to, no. Jakoby je 15, mě je 16, nebo avokádo, je v četě ještě avokádo? Jo, jo, kolik je, ani nevím. Že on se ani nezjistí, jestli půjde do vězení potom. Já chápu, že věk je jenom místnost, ale ono zase jakoby celá věk je zase... Věk není jenom místnost. Celá jenom místnost, teda, sorry. Teda věk je jenom číslo a celá je jenom místnost. Odkáč, vole. Dozela. Brou. Crack, knock. Tak ta druhý má sovko. A kde je ten druhý, jakoby? Tady někde je on. Hey, I'm moving this way. Je do nohy. Já se tě odpojil ten armor box, no. To si zdělal damage nějak, jo. Přesně, avokádo. Shoot bonusy, no. O, hele, nevím, nic moc, furt. Za to se nechodí do vězení. Jako jo, no. Víte, kdo je hezký příklad? Harry, takže. Jako, jakoby lesní vařič bych ho nazval. Prej, jak mu otevřu ty dveře a prej, to se uděláš můj channel, vole, ještě jednou, vole, zakážu ti Twitch, vole, nebudeš vysílat. To jsi chlap, jsi chlap, ani se nepostavíš, mu tam blokuje ty dveře. Tam sedí, vole, blokuje ty dveře, vole, tam sedí v té sedačce jak pan. Já, a co, jak jsem už ukal tvojí dceru, no, tak jako. A Vojta, nejlepší bylo, jak kámo na to reagoval, Vojta. Opry Vojta, kámo, a on snad ošukal jeho dceru a teď celý ten chat, jo, a Vojta nic netušit, ty vole. Přijde tam. Tam? Nikdo zabil nikdo jiný, kámo. Jo, před náma, u budky. Knock. Hit, přezeď. Dodělaný. Broke. Knock, teda blablabla. Nice. Někde budou poslední. Kde? Okay. Na proči. Crack. Jeden asi běží zprava. Nevidím. Jako nahoře? Jo. Já pořád je tam ten... Tady. Crack. Pojď jump shot. Míží doprava nahoru. Ani. Tenhle je tady někde. To shieldu? Jo. Nechci dostat hodně. Krav nahoře? Knock.
Ty vole, oni buffly, ona dává one shot do hlavy. Stan. Háme, tam je ten druhý, jo. Crack. Nice.